Vítejte u dalšího videa eCigareta Fans. V tom dnešním si ukážeme jednu v podstatě takřka úplně zbrusu novou věcičku. Jedná se o v podstatě vaporizér, není to opravdu klasická elektronická cigareta, ale tohle to už je vaporizér od společnosti Boge Technology, myslím, že se jmenujou. A vypadá to takhle. Je to v takovéhle krabičce a jmenuje se to Revolution. Revolution. Takže předpokládám, že Revolution, revoluce. Jenom narychlo vlastně ukážu, jak to kouří. Když se na tu krabičku takhle podíváme, je to jednoduchá krabička, ve které je zabudovaný atomizér, už. Ještě si ke konci tomu něco řekneme. Dobíjí se pomocí mikro-USB kablíku. A půjdeme se na ní podívat trošičku zblízka. Tak a jdeme na to. Takhle s vám přijde v takovéhle krabičce Revolution, když si to objednáte. Tady jsou různý informace a potisky, jak to funguje, jak to nefunguje. Jdeme hlavně se podívat dovnitř. V balení teda najdete klasický USB kablík, kterým se nabíjí Revolution, a ještě si potom řekneme i víc, takže je to klasický USB a micro USB. Jo. Tak. Samotný Revolution a pod tím už je příslušenství, kde teda najdeme krony plus, jsou tam dva náhubky. Potom je tady manuál uživatelský, který je opravdu celkem solidně přeložený a podrobně popsáno, co kde jak. Takže to by bylo manuálu. A důležitá záležitost, CDčko. K tomu si ještě něco povíme. Protože samotné Revolution se jmenuje Revolution asi z jednoho prostého důvodu. Tuhle tu krabičku si totiž můžete sami naprogramovat, jak má fungovat. Jo, je to tak, je to celkem legrace. Používá se to vlastně přes ten micro USB slot. Když si to připojíte do počítače, počítač detekuje nové USB zařízení, automaticky ho rozpozná a nainstaluje. Udělali mi to jak XPčka, tak Windows 7, nebo bohu to v pohodě zafungovalo. Když jsem nainstaloval si software, tenhle ten do počítače, jednoduchý, tak objevíte jednoduchou záležitost, kde si můžete nastavovat. Kolik chcete, aby vám zařízení dělalo rýmu, to znamená intenzitu toho rýmu. Můžete si měnit barvy, který vlastně vydává při různém svícení, při používání tohle z toho, dobu, intenzity, prostě všechno možné, různé serpetičky drobné se na tom dají změnit. Ale pojďme si teda podívat, jak v podstatě Revolution funguje. Když vám Revolution přijde, tak vlastně ho vyndáte takhle, přesně jak ho mám takhle já v ruce, a je na něm nasazená prázdná patrona. No, tyhle ty patrony vlastně, co tam jsou, tak jedna z nich je teďka už prázdná, to je vlastně hnedka tady ta krajní, tu jsem vyndal. A použil jsem patronu novou defaultní, co tam je. Ta se nasazuje z jedné strany a přímo tady uvnitř je atomizér. Já se pokusím trošičku přiblížit se ze světlem, jestli to trochu pomůže. Jo, trošičku, tam možná je teďka vidět. Ti,
zkušenější kuřáci tam možná rozpoznají opravdu podobnost s atomizérem DS801, který se používá na styku nebo na nebo třeba u Lady Pipe. Takže je to tam. A vlastně patrona se jednoduše veme, když se naplní, nakápne a může se teda naplnit a zastrčí se dovnitř. Tím je v podstatě naplněno. Hnedka vedle je dírka, tam se nastrkává, nasazují ty náhubky. Ten náhubek jeden je schovaný na druhé straně pod další gumičkou. Hnedka ukážu, odklopím gumičku. Tady takhle. A uvnitř je dírka na ten náustek. Takže zase jdu na stranu, kde je patrona, odklopím, nastrčím a jsme takřka připraveni. Celá krabička, vidíte, je na ní on-off, takže se dá vypnout, zapnout. Takže a na jednu stranu je světlo, takže na stranu dolů se rozsvítí poměrně slušná letka, opravdu má vysokou svítivost, takže to svítí hezky. A na druhou stranu se zařízení zapne, přičemž se zobrazí tady indikace vedle. Já už jsem si tam samozřejmě přepnul, defaultně tam je nějaká zelená nebo modrá, já už jsem si přepnul a naprogramoval jsem si tu krabičku tak, aby mi svítila. Zvolil jsem Purple Red. Takže tady je potom další zajímavá věc. Není tady žádný tlačítko, který se mačká. Je tady pouze dotykový senzor nebo dotykový tlačítko, takže vlastně ve chvíli, kdy jsem přeložím prst, nemusím ji zmačkat. Vidíte? Už se spustí žalení. Je to velice příjemná záležitost. Celý pouzdro je vlastně z takového podobného vlákna, jako jsme se bavili o tom u PCC Smart pro 401. Takže velice povedená záležitost, co se týče toho, až teda na ten na tvrdo zabudovaný ATI, o kterým teda se ještě zmíním pozdě. Takže toliko k revoluční, poměrně příjemná to záležitost, programovatelná, hlavně když si potom ještě nainstalujete ty věci k tomu, který vám z toho CDčka, který vám umožňují teda si ještě províst nastavení, to znamená, jak dlouho to bude fungovat, jak dlouho bude žhavit a ty, než vás upozorní. Je tam funkce vlastně po kolika sériích pokouření se ta krabička na chvilku vypne, abyste se nepředávkovali. Je tam prostě tyhle ty serapetičky, které jsou většinou defaultně nastavené u těch modelů, si tady můžete volit sami. To znamená, jo, ještě vlastně je tam jedna z těch věcí, která mi teďka napadá, je třeba kolik pro vás znamená potažení jedna cigareta a tak dále. Všechno si tam navolíte, tohle. Je to opravdu docela sranda. Ještě nevím, možná, že se pustím, ukážu i ten programek, i když už jsem to na internetu zahlídnul, ten jednoduchý programek, ale to až teprve v případě, že by vysloveně o tohle tu elektronickou cigaretu, nebo o ten spíš vaporizer, protože tomuhle tomu se už fakt nedá říkat elektronická cigareta, byl nějaký zájem. Tak jo, takže to zase můžeme, ještě znovu můžu ukázat, dotknu se, funguje. Dotknu se, žavíme. Tak jo. Vypneme to. A když je to vyplý, tak už nefungujeme. Můžu se tak snažit, jak chci. Tak jo, teďka si to zapneme. A ukážeme si, jak to pozří. Tak jo, takže ukázali jsme si pěkně zblízka. Teď předvedeme, jak to funguje. Mluvil jsem o tom dotykovém spínači, který je opravdu, to je
velice příjemná záležitost a předvedeme, jak to funguje. Takže kouš to dělá zhruba tak na úrovni možná M401, trošičku víc. Ten Aty, jak jsem říkal, od pohledu připomíná, ten můstek a to všechno připomíná vlastně DSE 801, nebo vlastně ty stejné atomizéry, jaký se používají u joysticku nebo u minipipe a podobně. Jo. Takže skoro bych si to tipnul, že to bude ten stejný typ. To má velice zajímavou, velice příjemnou. Je to taková hračička, opravdu zajímavý udělátko. Ještě vlastně ta možnost je toho, že si to člověk sám může různě nastavit, ty intenzity a to kouření, různý ty barvičky a toho všeho. Tak jako hračička je to dobrá. Kámen úrazu u tohohle z toho bude v podstatě právě to, že je tam zabudovaný ten atomizer v tom napevno. Jo. Je to velká škoda, protože vlastně bez toho, aniž by se ta krabička potom nějakým způsobem, ani tady vizuálně není nikde vidět, kde by se to dalo nebo nedalo rozklížit, to vypnu. Asi se to dá nějakým způsobem otevřít a rozmontovat, ale věřím tomu, že v podstatě tam to bude zase jenom napájený, takže aniž by prostě nějaký opravdu zásah někoho třeba trošku zdatnějšího, museli by se nějak přepájet možná kontakty na tom a ty. Jo. Je to obrovská škoda, nicméně takhle ta krabička funguje, je opravdu velice příjemná. Nikde jsem se pořádně nedočet, co to tam má za baterii, ale já bych si tipnul, že to bude nějaká zhruba tisícovková, možná devítistovková baterka. To opravdu případně ještě časem doplním, až to dohledám. A teďka vlastně jsem vám to chtěl jenom ukázat jako velice zajímavou záležitost pro někoho, kdo si chce vyhrát, nebo třeba, když potřebujete jít do prostředí, kde vysloveně je potřeba, aby jste neupoutávali na sebe pozornost. Tohle z toho nikdo jednoznačně nemůže označit jako cigaretou a jako elektronickou cigaretou už vůbec ne. Prostě tohle z toho je klasický vaporizér, krabička, pixlička, když na to přijde, schováte i dým. Podržíte ho sobě hodně dlouho, a už skoro vůbec nic vlastně nejde, jo. Takže to je opravdu zajímavý. Když někdo bude Němca, tak řeknete, to je moje svítilna a je to. Jo. Takže revoluční a úžasný kontaktní spínač. Dotykový spínač. Opravdu velice zajímavá záležitost. Bohužel mám tam furt ještě ty originální patrony, takže tam je ten nějaký defaultní liquid, který ani zrovna mi nepřijde, že zrovna dvakrát nějak kouří. Ale určitě je zajímavá záležitost do kapsičky nebo tak. Tak jo, tohle by bylo k Revolution.
nic. Všechno. Zavřu to. Schovám to. Tak. A už mám v podstatě vypnuto a už mám v podstatě jenom ruční svítilnu a hotovo. K Revolution všechno a u dalšího videa zase. Ahoj.